taková škoda peněz. Jay Wilson. Parabolou, jo? Ve sklepě. Pravo. Jsi spocený? Jo, no, vždycky mi říkají ve sklepě, já nevím, vpravo nebo levo, a tam vždycky bloudím. Guten Tag. Hello, Mr. Ghosty. Svítíme. Děkujeme. Po obyváku taky není schovka. Ve sklepě vlevo za bednama je schovka. OK. To to vidím snad poprvý. Takže nějak pojistka má na druhou stranu. Přesně. Pusti. Tam. Ne, tam nechci. No, proto jsem se podívala, jestli sněží, že jo? Já rozmusím parabolu. Někdo zhasnul. Vyhodil mi pojistky ten sráč. A jo, takhle rychle. Jo, MF2. Spíš jenom, že tady byl. 8 stupňů. 10, já nevím, jestli se tady půlí, nebo vole, čtvrtí. Ne, tohle místnost ne. Jo, 10 tady je, tak tady je stejně jak všude. Takže se z nás jenom střílí ten dmer. Myslím, že bude bydlet nahoře. A to šlo takovou dálku, jo? No, tak to je jasný. A teď pára. Pojistky dole zase. Já jsem se lekla, ale to je asi moje chyba, já jsem rozsvítila. Ale teda, že by toho bylo tolik, to jsem si nevšimla. Aha. Svítím. Jo, jo, tady bydlí MF dvojka, pára. U pojistek nebyl, tak jsi to zbyla ty. Říkám, že to jsem byla já a má tu manky po. Ale budem si to přát? Můžem, no. U něj v roomce je locker, dobrý. Ještě tady rozsvítím. Ale že já jsem rozsvítila u něj a hned to zaslo, ale tak to jsem nečekala. Já měl sklep a nevím co ještě. No. Hodím k tomu rádiu MF-ko. Jo. Řekni, že si přeješ na ulič, vole. Nevím co dělá. Zaškrtne ti to nějaký důkaz, který nebude jako. A víš for knowledge, nebo tak nějak. Jo. Normálně to řekni teď. Chce by ta ruka byla vidět. I wish for knowledge. Můžete mi to někdo klipnout, prosím? Od toho I wish for knowledge po sem. Prosím. Teď chci ta ruka, říkáš prosím, ale chci ta ruka.
Ale to je všechno, co já vidím, já víc nevidím. Mě zaslal obraz. Já jsem oslepl. Já jsem oslepl. Jo, koukej, vidíš? No já mám jakoby, jak kdyby na mě zautočil. Tohle je jediný, co já vidím. Nic nevidím. Vidíš to? Takovýhle já mám point of view. Já běžím taky. Ty vole, já potřebuji slepeckou hůl, to je všechno, co vidím. Čápek, tam jsou lidi, vole. Ty vole, to bylo 20 minutový hunt. On nedřel ty dveře do lokru, já jsem oslepl. Tady když si dáš brightness na nula, ty vole. Já slyším, jak běhá. Vůbec slyší, jak hančí, přitom máme sanitu dobrou. No. Ale já jsem oslepl, no. A ohluchnu, já nic neslyším. Pust tu vysílačku. Slyšíš mě? Takhle ti trochu slyším. Jo, málo, ale jo. Ne, dobře tě slyším docela. Jakoby slyším tě tak o 60% míň. Ale Irelo, tě neslyším, že mluví vůbec. A třeba mě to vylečí. Ty vole. No tak to bude dobrá hra, ty vole, do píč. Já si... Jo, co si vemu já? No. Neptej se, co slyším já. Já tam jdu s kamerou a... Jo, hele, s kamerou vidím. Já budu chodit jenom s kamerou. No to jo. Koukám, že vyhozený pojistky. Já to slyším, že hantí. To slyším, že běhá, vole.
Ty jsi byla slepá a ty máš halucinace. Slepá. Kde bydlí? No, rovně. A kam? Jo, tady jsme byli schovaný. On odevzal obě dvě, ty dveře, vole, od toho lokru. To já slyším. Říkám, ty vole, on čumí hosti, vole. Že ty furt za to viděla, že to vůbec to vůbec zkuzuje. Máš pocit, že běhá, vole, nepoznám ho. Nepoznám ho. Minus 8. Minus 8, ne. Furt je otevřena. Já slyším prostě, jak kdyby běhal u mě, vole. No to jsem rád, že to neslyším, to radši budu slepé, hluchej. Běhá, vole, u mě. Furt, když jsem ten kopar z baráku v karavanu, když u mě běhá, protože jsem tam stěhla, vole, říkám, počkej teď, a furt ho slyším, míň a víc, míň, vole, furt. My jsme oba dva prokletí, no. Super, ty vole. Ty vole, nemám kam... Čumne! Jediný, podle čeho se orientuju, je tady ta přistávací dráha, ty vole. Kdybychom byli někde v priznu... Kdybychom byli někde v priznu, jakoby někdo měl nějaký velký mapě, která je tma normálně. V ústavu. A ty vole, to bude v píči. Ty vole, co to je za hovno, vole, do píči. Jsi koukat na blikání tyhle věci, no. No, ty to máš poškrtaný, já ne, ale jsem prokletá. A jo, vlastně. Ty tak řekni. Máme ty teploty, no, tak řekni tak. Jdu dolů. Já jsem tam zavřela, protože ta kamera byla tak blbě zavřela. Dobře. To se slyším, jak kdyby běžel za mnou, vole. To je strašný. A tak třeba ho slyšíš jako v reálu. On tam chodí, ale nehaň, jako ty nerozeznáš. Tam je reprák, ne? Nebo ne? Ne, není. No počkej, co on mi proškrtal? Jo. To počkej, Spirit Box to být nemůže, aspoň dobrý, to je dobrý, že vím, aspoň to nebude. Já to nejde škrtnout, jo, ono mi to vyškrtne se. No, takže Spirit Box si škrtni, no. Takže dvojčata to nebudou mimik. Jo, máme. Revenant, Yurei, Huntu, Demon, Jin, Shade a Oni. A podle mě je random, že je to dobrá. Jo, to je jasně. Jo, já vidím. Ta opičí packa je vlastně o tom, o co jsi přišel, Slavíno, jinak čus. Já ti to popíšu. Začalo to zcela nevinně, chodili jsme po baráčku, bylo tam krásné počasí, venku jemně pršelo, nicméně střecha nad hlavou nám dala pocit bezpečí a tepla. Šli jsme po baráku, našli jsme místnost, v které je straší duch a začali jsme investigating. Bohužel v této místnosti byla taktéž přítomna opičí pracička. A ta funguje tak, že si něco přeješ a za odměnu dostaneš nějaké přání. Každý prst zvednutý znamená jedno přání, které si můžeš přát. Já jsem si přál, abych měl vědění. I wish for knowledge. Což bylo strašně funny, protože ti to řekne nějaký věci v žurnálu. Ale problém je v tom, že každé přání má jisté prokletí. A momentálně jsem prokletej tak, že neslyším, slyším jenom asi na půl metru, možná na čtvrt, respektive když mě někdo šeptá do ucha, vysílačku slyším jakž takž. A vizualizaci mám takovou, že nevidím že si nevidím vlastní nos. A jako bonus, borůvka neustále slyší ducha. Takže já jsem slepej, hluchej a borůvka to slyší zase moc. Takže super. No a díky tomu, že já nic neviděl a borůvka slyšela ducha, tak jsme byli půl hodiny v lokru. Takže momentálně už 20 minut sedíme v lokru a teď se snažíme. Přišli jsme na to, že vlastně tam ten duch vlastně ani nechodí. Jo, jinak já vidím takhle krásně, jo, jenom seděl, co jde Slavíno. Jo, rozsvít si, no, ty vole. Ale mám detekovat parabolou. Já nemám čas na parabolu, musím... Takhle. Ale já musím to... A já si beru hovniválo z... No to počkej, jo. No to by... Čo mi svítí mi svíčka? Já to se slyším běhat.
pořád vole. Takže svíčku ti sel. Já jsem rád, že jsem trefil barák. Ahoj! Zasnutí? Nebo jsi zasnutý? Já ne. Na chodbě. Ahoj! Jay Wilson! Jay Wilson! Slyšíš mě? Jak se máš? Jak se máš? Neházej, neběhej, nic nedělej. Ty vole, ta ruka, to je idiot. Jay Wilson. Říkej mi, vole, já to nepoznám. Co mám? Já slyším hant, vole. Já tady stojím s parabolu, já slyším hovno. Jsem doufal, že aspoň v té parabole něco uslyším. Mluv se mnou, Jay Wilson. Ty vole. Tobě to škrtlo Spirit Box, jak jsem to uvědomila. Če vole, mi to neřekne. Co mi škrtlo? On ti škrtlo Spirit Box. Spirit Box, vole, a teď jsem si to uvědomila. A jo, jo, a jo. Ty vole, tak já tady mluvím zbytečně. No já jsem hluchej a poslouchám skrz parabolický mikrofon. Já ani nevím, jestli jsem schopný to vůbec jakoby slyšet, víš? Mám se zeptat na něco já. Jako chceš nějaký přání, jo? Já ani nevím, co držím v ruce. Dobrý. Hovno. Hovno. No tak já chvilku budu čumět na rotky asi, vole. Jo, tak jo. No jako nic nemáme pořádně. Že to není Spirit Box a máme mrazivé teploty. Já slyším, jak by běžel za mnou. Vole, to je sračka, vole. Buď rád, že se to jako jo, no. No. Aktivita 0, co k němu 1. Co tam máš? Aha. Pojistky si hodila on jednou nebo dvakrát, hnedka z kraje. A pak ty, ne, dvakrát jsem tam šel. Jednou, no. Hnedka z kraje vyhodil přece a pak jsem tam šel znova. Dvakrát jsem tam šel. A jo, dobře. Takže Jen to nebude. Ty vole, tady běhal na té zahradě. Tak to je hnus, ty vole. No. Můžeš něco pak přát, no? No, nevím co. Odstěhoval se. Minus 8 na 2, jako. 4. To je odstěhoval, podle mě. 3,9 je jako málo i tak. Ne, ale byly minus, že jo? No, byly freezing, no, tak se tam zahřála, no. Ale mám tady pálu furt, no. 2,4, no. Čum na dotky. Čumím. Každý nevím, něco vemu. Nic moc tam jako Ranger nedělá, vole, nepíše nic, no. Takový pasivní, vole. Zdáš na to, že mi běhá u huby. No s tou pratkou jsme to celkem jako si dodobali, no. Jo, no, to je hardcore. Ty horší než Nightmare, no, to je asi přesně. Kam se sere Bad Boy, tohle je větší masakr. Vypnoucí zvuky ve hře, to je něco jiného, ale ještě si to stlumit a budu chce tam pustit, vole, do sluchátek, vole, bordel. Co tady za, to je foťák, foťák ještě jsem měl nevzal, tak jenom foťák. Jak mám fotě, když jsem slepý, a to je jedno. Můžeš v tomhle tom stavu hledat kost, vole. Jo, no.
Kdyby ten foťák aspoň jako byl jak kamera. To pojď. Já tady zase. Zase pojď svítit, jo? Vole? Vochu, vochu. Opět. Nebo ne? Jo. Jo, tak já tam jdu. A jdu s tebou. Když tam netrefil. Ale jo. Já můžu svítit na zdi, že jo? Na blízko, ale... Ale musím chodit podél zdi jak slepejš, prostě no. Zapínám. Tam vlevo jsou ty bedny, no, ty vole. Ale ty jsou tak debilně. Co se slyší, co se slyší nade mnou, ale nic nebliká, jakože. No já vím, ale tak vím, ale tak jen poslouchám. Třeba tady je schozený talíř a plišák, jo. A jo, vlastně, teď jsme měli hantík. Asi nás tady hledal, kůkšatej. A cože, fotím? Už je později. A furt do těch celé nešlapem, ale kokot. Fotil jsem, sorry. No. Ale nevím, jako, jak se mě zeptat, víš? To byl nápad jít do lokru. To bliká baterka. Mě bliká baterka. Na co jsi ptala? Na nic, vole. Já jsem nevěděla, že je hlad, že jo. A pak jsem si říkala. Já jsem si taky dupání, no. Tak co teď? Ty vole, I wish for knowledge, a víme plnou p***u, vole. To je v prdeli, to je prokletí jako hovor, to se fakt vyplatí, ty vole. No počkej, Docky se nám neukázal. Or taky ne. Na démona to by moc hantil, tak to bude shade. Shade, no. Co potře- jako... Nemáme nic, prostě a... Dala to tam? Tak hluchej, odjíždím. Uvidíme. Buď a nebo. Já ani nevím, jestli odjíždíme. Jo. To byla hrozná hra, ladies and gentlemen. Huntu. Hovno. Dvacku, nice, ty vole. Ty má 9 petek. Mm-hmm. Kilo! Ty vole, mám dvacku. Já prostě slyším běhat. Aha. Tak to je buk, vole. 31 předmětů, použitých 13, pohybí dveřmi 30, zapnutá světla, nahození pojistek 3x. Interakce 80, změna místnosti 3x a útoky 2 minutový. Budovka ho slyší i ve Windowsech. Tu, vole.